Dobrý den, já jsem Šedran a vítejte u 23. epizody z série Akademická S2. V poslední epizodě jsme tady pracovali na tady tom systému, který vidíte za mnou, což je teda systém pro výrobu sousendu, lomeno pro výrobu nether kvarců, který se tady potom přesiju a hodí se do systému. To jsme tady posledně zapojovali, automatizovali, teď je to plně automatizovaný, žádná to absolutně ne, nemusím šahat, teď v podstatě je to vyplý, protože já mám v systému víc než 640 nether kvarců, což je 10 stacků. Na to podíváte, v podstatě je to přímo tady, takže já teď mám hromadu materiálu a to znamená, že jsem mohl vyrobit nějaký storage base, takže teď tady v podstatě je vidět nějaký cobblestone, nějaký gravel, sklo, stony, písek, dust. A jo, to je všechno. Celkem velký množství toho taky je, celkem se to hodí docela na dost věcí. A krásně to v tom systému vypadá, takže teď v podstatě a ten systém, v tom systému už chybí jenom pár věcí a jenom teda tady tu stěnu jednou schodit a natáhnout to všechno do systému, potom dále tu stěnu jednou schodit a natáhnout to všechno do systému, tamhle ten barel natáhnout do systému a tamhle tu stěnu, která je strašně daleko, natáhnout do systému a budu mít všechny věci tady. Takže myslím, že se k tomu úplně luxusně krásně blížím a v podstatě v tom už začíná být teda a celkem bez problému. Dokonce jsem teď tak pokračil, že mám hromadu receptů nových. Jednak tady mám ty inscribery, tohle všechno starý, ale potom jsem tady přidal nějaký patterny. Teď už vyrábím enderium úplně automaticky. Stačí zadat třeba 20 enderia a ono to vyrobí, pokud to má materiály samozřejmě. Ale to je všechno pod programem, teda to je všechno teda nastavený tak, aby to mělo všechny recepty, takže pokud to tam něco chybí, tak mě to automaticky okamžitě řekne, že hned vidím, co tomu chybí a většinou je to něco z té stěny, která je vedle. A tady teda mám hromadu nových receptů, který jsem si tam teď naházel a který tam určitě ještě budou přibývat, nějaký assemblery jsem hodil nahoru, nějaký nový a pulverizer je teď úplně plnej. Možná, že kdybych udělal něco takového, tak by se tam objevila druhá řada. Jo, teď už tam máme nějaký místo, takže já jsem tam přijal nějakou interface, takže tam teď můžu dávat další recepty na drcení, takže to všechno tady přibylo. A já jsem teda přijal ty storage basy, jak jsem říkal, ty jsou teď tam na to nahozený. Takže teď v podstatě mám celkem pohodičku s tím systémem a tím bych teda mohl si očkrtnout tady tu věc, co jsme dělali. Tak a přibyl mi teda tady ostrůvek pro zvířata a přírodu, který pravděpodobně šoupnu tamhle, ale na to se nepodíváme v tadytom díle. Na co bych se chtěl podívat, tak to by byl systém pro výrobu ozubených kol. Jo, protože já vždycky, když kraftím nějaké věci, třeba teď jsem zrovna chtěl vykraftit steam turbinu, chtěl jsem vykraftit steam boiler, říkal jsem si, mám super systém, mám v tom skoro všechny svoje věci, takže to bude úplně na pohodičku. A ta věc, na kterou jsem narazil, když se na to podíváme, steam turbina nebo steam boiler, v podstatě je ten jednodušší nějaký pocit, ale pořád je tam pár věcí, které je potřeba nějakým způsobem vyrobit. A tohle, kdybych teoreticky chtěl vyrobit, tak asi by to nebyl zase tak velký problém jako ta druhá věc, ale tady, když se podívám, tak v podstatě to po mně chce stříbrný kola, potom klepnu na tady tu mašinu, chce to po mně tinový kola, potom klepnu na tady Steam Day, nebo chce to po mně koprový kola, takže hromada kol to chce ode mě ozubených a to já vážně nechci vyrábět. Jelikož jediný způsob, jak to můžu vyrobit, tak je a tady to vyndat, odlejt to, hodit do toho materiály, který se tam rozstavějí, počkat, než se to vydlije, počkat, než to stvrdne, vyndat to, odlejt další a tak dále a tak dále. A to je strašný. To se vážně nedá. Takže bych se chtěl podívat na tady ten systém, chtěl bych v podstatě, možná, že bychom to mohli udělat i tím způsobem, že bych měl nějaký kola v systému a navíc, kdybych náhodou potřeboval, což by vůbec nemusel být špatný. Takže na to bych se teď chtěl podívat. Tak jo, takže první věc, na kterou se podíváme, tak bude Stinkless Construct, protože předpokládám, že potom časem budu třeba chtít ještě využít nějaké věci, hlavně teda smeltery, ve kterých se pečou všechny ty věci. A teď já bych v podstatě chtěl vytvořit pár receptů pro tady
tady ten systém, což nebude žádný problém, akorát tady napíšu, na co kam a bude to hotový. Ale když už nad tím, tak v podstatě na to tak koukám, tak by asi nebylo vůbec na škodu si udělat nějaký systém na výrobu kleje, protože ten je tam celkem potřeba, že bychom ho mohli rovnou udělat a rovnou zautomatizovat a měl bych to s Krkonem, musel bych to potom udělat po druhý. A ten bychom mohli dát třeba někam sem. Proč ne? Já mám takový pocit, že tady jsou channely určitě nějaký volný, takže jsme se mohli dát třeba, dejme tomu, třeba někam sem a kvůli akumulátor. Tak a na ten přijde teda fluidakta, která povede vodu a na to přijde teda barel. A ne přímo nad to, budeme potřebovat místo nad tím barelem a pod tím barelem. Což znamená pro mě, že já tady to asi posunu o blok vedle, ten barel bude přímo tady a tady bude ta trubka. OK, to zní fajn, takže sem, tak, tady to sem a ten barel přijde sem, přímo takhle. OK, přemýšlím, jak tam natáhneme ty kabely. Jo, aha, to bychom taky mohli. Teď mě to drklo. Když tam švihneme nódu přímo pod to, jak to můžu natáhnout. Takhle do té samé česky a ono se to importne do systému. Jo, to by mohlo fungovat, OK, takže já sem přeskočím. A voda mi tam už chodí, koukám. To sice teprve sbírá ze vzduchu, ale už je to plný. To je paráda. Ale i tak na tady, i tak potom tam dám ty dva source bloky. Tak, teď sem přijde teda jeden export bus, nějaký kabely by to chtělo. A máme 3, asi nechám ještě třeba 20 vyrobit, nebo 100. Nebo 50, proč ne? OK, se tím bude stačit. Tak, tady bude kabel, tady bude kabel, tady ten kabel odmontujeme, protože na tady ten kabel přidáme tohle, dáme tam kabel. A to se nejspíš kabel nespojí takhle z vrchu. Takhle, takhle a dejme tomu, že se můžeme vrát kabel a tady ten chci zpátky. Tak jo, že tohle by mělo fungovat, takže teď jak to bude fungovat je, že já sem zase dám redstone control, dáme sem active with signal, dáme sem emit, a když je below a dáme sem dust, ne, dáme sem clay, tak a dáme sem třeba 50 kostek tady toho kleje. Je v systému bude stačit, tak by mělo svítit, to svítí, se dáme dust, tak a teď by to mělo ládovat do toho barelu dust, pravda, to tak je, super, takže jde to zpátky vodu, teď teda je čas tam dát ten bucket s vodou a snad už bych neměl mít žádný problém, mělo by to teda vyrábět samou sobě tady ten klej, který potom teda já můžu využít do toho groutu a potom do nějakých seared bricků. Tak jedna voda bude tady, jedna voda bude tady a já potřebuji mnohem víc slabů. Což není vůbec žádný problém. Takže jich mám hromadu v systému, protože jsem tady celkem je využíval na podlahu, což je celkem očividný. OK, tohle sem a tohle by snad mělo teď pracovat úplně v pohodě. OK, my jsme teda měli klej, yep, ten se vyrábí, takže já můžu vyrobit z toho grout. Úplně jednoduše, třeba 50 kusů, boom, a už se vyrábí, už je skoro celý tam, 56, a už mě snad nic nebrání, teď vyrobím všechny komponenty. OK, tak jo, jak se přijme do tady toho zapojení, já tady mám připravený teď dvě tady ty seeded platformy, mám tady natažený kabel, to by snad mělo být všechno, co na to budeme potřebovat, a mám taky nějaký seeded věci, v podstatě mám nějaký gearcasty a tady mám v podstatě dvě pece z toho důvodu, že do jedné budu dávat takový ty materiály, z kterých se rovnou budou dělat ty kola, což je třeba stříbro, tin, kopr a takové věci. Do té druhé dáme směsi, což je teda hlavně elektrikum, enderium, signalum a invar. A potom třeba ještě nějaký navíc, aby jsme to potom teoreticky nemuseli dělat znova, takže takhle já tady si rozdělím ty pece a tady do té teda přijde 1, 2, 3, 4, 5, 6, ještě jeden. Takhle, OK. Takhle 5 drainů, který budou přijímat ty tekutiny.
Okay. A teďkom budu potřebovat 7 drainů, který ty tekutiny budou posílat. A mám to tady 4x4 vevnitř, protože to je takový to ideální číslo. A pro výrobu těch kol v podstatě ze 4 ingotů se dělá jedno kolo. Tak to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 můžeme mát třeba sem. OK, perfektní. Tak, já to teda můžu vzít z obou stran, takže to počítám tím způsobem teoreticky. Můžu takhle vybrat i 8. Tak, to bychom měli. Já tady budu potřebovat ještě tank. Dejme tomu, že ho dáme třeba kam. Tady by se to asi pletlo. Už na z druhé strany, takhle sem. Potom k tomu ještě musím přivést lávu tam nebo odsaď, to snad nebude problém, to jsou jenom pipy. Tak a tady ze předu můžeme dát kontroler, nebo teoreticky můžeme dát takhle ze zadu. Tak, všechno pospojovat. Ještě jako zkusem. Tak, to by snad mělo fungovat. Jo, to spojený. Je tam nějakých 12 nebo spíš 16 míst, k tomu jsme něco smažili. Tak a teď teda, jak to bude probíhat, tak je, že já budu mít a tady natažený kabely. A třeba již natáhneme takhle tím směrem, který teda možná teoreticky jich nepotřebuje ani tolik, že já můžu dát ještě teda z vrchu. A tady teda bude export bus přímo na tady tom bloku. Jsme mohli třeba natáhnout takhle. Jo, to teda nebudeme potřebovat ani tady ten drain. To můžu dělat 4 z vrchu, 4 takhle z boku. A tam teda bude nějaká možnost tam hodit materiály. Jestli to teda půjde, jestli to nepůjde, tak asi budu potřebovat víc tady těch smattery kontrolerů, bych to tak viděl. Ale každopádně to tam teda natlačí materiál, a buď tak nebo tak. A potom to teda budeme odvádět tady na druhé straně, kde já budu mít normální pipy a na to napojený pod tím tank, vážně? Jak se tam dostal ten tank? Wow, kouzla. A tady budou teda pipy, pod tím budou stoly jednotlivý, tady bude další pipa, tady bude další pipa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ještě jeden, 7. A tady v podstatě pod tím budou stoly, o kterých se budou odlejovat ty jednotlivý kola, tam budou i temdakty, který ty kola budou sbírat. Tady na tom budou filtry, které to budou filtrovat, aby tam nechodilo něco, co tam nemá. A potom to teda pošleme zase tady někam do systému, dáme sem, dejme tomu asi nějaký import bus, který to bude všechno posílat, kde tady bude zase čestka a pojede to do systému. To zní jako plán. OK, tak jo, tady teď jsem tak trochu zapracoval tady ty smeltery. A nakonec jsem tak nějak opustil ten nápad s tím, že na každý teda tady ten drain já dám export bus a k němu level emitter. A spíš jsem to udělal tím způsobem, že jsem si dal sem, ono to stejně musí jít na smeltery controller, jsem zjistil. Tak jsem si sem dal EMI interface, do který teda já můžu dát recepty, který v podstatě budeme vyrábět ty gíry. A potom teda mně stačí akorát, tady koukám, že mám nějaký materiál navíc, a mně stačí tak akorát vyrobit spoustu těch inscriber pressů, silicon pressů navíc. Jo, to se stává, OK. Každopádně, a já teď tady mám 7 stolů, potom jich tady ještě budu přidávat 5 dalších, budu dohromady vyrábět 12 kol, takže teď kon, a co mě čeká, je, že tady ty presy zahodíme. A vezmeme si tady ty bakety, to jsou tady těch 7 základních materiálů, který já budu teď chtít tady dát. A v podstatě jediné, co mě stačí, jak je vždycky sem dát do serva nějaký filtr, a dát tady v podstatě redstone signál, dát sem white list a tady přesto teda teď poteče jenom železo, to samý teda můžu udělat pro každý další, takže copper, tin, silver, nickel a shiny a potom ještě led, to jsou ty základní, které já sem budu dávat. A potom teda ještě tam budeme muset dát ty směse a s těma to bude trochu komplikovanější, ani vůbec ne, protože to bude úplně stejný. Akorát tím, že já používám tady ty interface, tak mě to umožní tam v podstatě posílat ty věci, které já mám už v systému. Takže to bude opět to samé. A místo toho, aby to poslalo copper ingot, tak to pošle normálně electricum ingot, vyrobí si ho to nahoru. Nahoře. OK, tak železo, copper, tin, silver, nickel.
Shiny a LED. OK, tak, to by teda teď mělo fungovat, takže a co mě stačí už jenom, tak je třeba to dát do tady toho tanku. On to pošle takhle dovnitř, úplně v pohodě, se to krásně rovnou odleje. OK, ještě jeden, tak. Takže teď všechno jde do správný, tady ty výpustě, jde to do stolu. A teď já už akorát vezmu tady nějaký item dakty a takhle pod těma stolama. Takhle velice, velice fikaně, tam zase pošlu item dakty servo a na servo tady dáme výstup, ono to vytáhne. Jakmile to teda bude mít nějakou destinaci, do které to může hodit, takže v podstatě v okamžiku, kdy já to připojím na tu česku, která je teď tady za rohem, aby to mělo všechno vyjet a mělo by to uvolnit místo, aby se tam mohli dělat další. Takže to je takový ten základní plán, myslím, že to je úplně celkem jednoduchý a nebude to teda na to úplně automatizování, ale myslím, že na objednání by to mohlo stačit, takže potom mě stačí udělat jenom nějaké recepty, co se týče strojů, a dát tam ty kola, které já třeba budu mít jich pár udělaných v systému, když tomu zadám pár, a potom teda akorát to použít do receptu a v okamžiku, kdy tomu budou chybět kola, jak se to vyrobí samo. A vůbec to nic extra potřebovat nebude. OK, chybí mě jedna trubka. Jaká je pravděpodobnost, že se tohle stane? Tak schválně, první skutečný test. Takhle a tady to odpojit. Stal se nějaký dovnitř? Ne, dobrý. Tak, otázka, jestli přijdou. No, OK, iron kolo, copper kolo, to vypadá nadějně, tin kolo, silver kolo, všechny kola světa. Ferrous kolo, shiny kolo, led kolo. Jako kdyby mi jedno kolo chybělo. Zlatý. Jo. Tak, jak to vypadá teď? Pořád žádný zlatý kolo? A to není zlatý kolo. To jsou blank casty. Ups, ok. A už se tam daví nový kolo, je to dobrý. Už jsem tam dal ten správný cast, aby to dělalo kola. OK, tak jo, tak to bychom teda měli první část, to jsem teda vrátím tady to, OK. Takže teď už v podstatě mně stačí jenom tady ty kola vzít a udělat k ním patterny na to, abych je mohl vyrábět, potom je dát sem. Což asi hned teď udělám, akorát ještě předtím teda já na tady tu česku hodím import bus, aby jsme to potom mohli rovnou s tím operovat v systému. Tak, ten si chytí. A tohle všechno se teďkom pošle do systému, společně se zlatým kolem. Hurá! OK, tak jo, tak teďkon jsem já tady teda asi skočil pro nějaký materiály další, který bychom mohli zautomatizovat, ale tady teďkon mám já všechny tady ty kola, takže mi už v podstatě jenom stačí si tady objednat nějaký, dejme tomu, že bych chtěl dvě ozubený zlatý kola. Tak to pro mě znamená, že mě to sem pošle 8 zlata, přesně tak, a to se dostaví a láva sem chodí teda pravidelně s námi toho systému, teď jsem ho lehce rozšířil, aby jsme dokonce tam viděl oheň a aby to vyrábělo trochu víc lávy a aby to taky posílalo nějakou sem, což se děje, takže tady to dostaví a vlije to tady do toho příslušného prostoru, pokud teda to bude to zlato na spodě. OK, je pryč. A v podstatě udělá to ty dvě zlatý kola, to tady pošle do bedny a pošle to zpátky do systému. A určitě by to bylo lepší a rychlejší, kdybych tady místo těch item ductů měl ty impulse item ducty. To je jedno zlepšení, které určitě lze udělat u tady toho. Ale jinak bych řekl, že to funguje celkem v pohodě. Když člověk nějak extra nespěchá, nebo když ještě nemá moc materiálu, tak tohle je asi jako úplně ideální situace. Dobrý, tak to máme. Já se teď vrhnu na ty lepší materiály, což je teda Invar, Tinker's Alloy, neboli Bronze, potom Signalum a Electricum. To jsou asi ty, které mě teď zajímají nejvíc. Enderium, tomu se ještě vyhnu, protože to bude s ním trochu složitější, takže to když tak udělám nějakým jiným způsobem, takže Enderiový kola v současné době nebudu vyrábět. Tak jo, takže teď jsem dodělal tady tu smeltery, která by měla být plně funkční, vyrobit jakýkoliv kolo. A kdybychom to možná trochu vyzkoušeli, třeba na nějaký
high-trickovým kolem bych třeba chtěl dvě, dejme tu start. A když už jsme v tom, třeba nějaký signál kolo, start, OK. Tak by to mělo teda, wow, co ty slaby tam. Tak by to teda, wow, je to dokonce inteligentní, že to tam nedává věci, když to je plný ničím, nebo když tam teda není místo, to tam dá všechno. To je dobře. OK, každopádně teď v podstatě se mi do toho nalije materiál, který se mi tam rozstaví, tady celkem zajímavý obrazec mi to vytvoří a vytvoří to tu kapalinu. Ta se okamžitě pošle tady sem a tady se vytvoří dvě elektrikové kola, které se pošlou do čestky a zpátky do systému. Takže to myslím, že je celkem úspěšně takový poloautomatický systém, až automatický systém v okamžiku, kdy si to necháte vyrobit a vy na to nemusíte ani čáhnout a na výrobu právě tady těch kol. Takže to bude taky všechno za tady tu epizodu. Děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.